1309, to je přesný počet všech válečných hrobů a pietních míst, které k dnešnímu dni eviduje Zlínský kraj. Ty ale musí ve spolupráci s Ministerstvem obrany nejen vést v evidenci, ale také dohlížet na jejich údržbu. Kraje mají obecně ze zákona povinnost pečovat o válečné hroby a pietní místa, čili to děláme, nebo tuto povinnost splňujeme i my na Zlínském kraji. Evidenci má na krajském úřadě na starost oddělení krizového řízení. Tam také mohou jednotlivci i organizace hlásit například to, kde vznikla nová pietní místa a památníky, i to, v jakém jsou stavu. Na kraji je pak zajistit potřebnou péči. My na kraji vedeme evidenci o válečných hrobech a také koordinujeme jejich stav. To znamená, že my víme, jaký hrob se kde nachází, v jakém je stavu, to znamená, že máme pořízenou i fotodokumentaci a známe kontaktní osobu. Pokud je pietní místo nebo válečný hrob ve špatném stavu, je na kraji, aby situaci řešil. Většinou existují kontaktní osoby, se kterými je možné dohodnout se na nápravě. Díky Spolku pro vojenská pietní místa, starostům obcí nebo svazu letců se ale většinou daří udržovat tyto památníky v důstojném stavu a aktualizovat jejich podrobnou evidenci. I díky tomu tak vzpomínky na oběti válečných konfliktů nemizí.